space and code. We have got touch of just padronas to seven. Sestup za napůdmi je to nejdrsnější asi, co zažiju. Utíkám, až vyleze sluníčko. To už je taková trošku blbá situace. Pane Roš, slyšíte mě? A myslíš, že budeš schopný ještě podat takový výkon, jako jsi podával dřív? Pro něho větším partnerem do života jsou ty hory než lidi. On mi říkal, já ti tam jednou vezmu a pochopíš to. Myslíš, že bych mohl začít i milovat? Rozervaná duše. Riziko jde snížit, ale ne minulo. Bravo, Lisko. Bravo, slyšel, chystáte se dolů, přeci nám. Jsem nasráč. Ještě, že nejsi vaše máma. Tisícovek mi neudělal takový slávy, jako sedm prstů v prdeli.